Zdravím kapitáni, námořníci a ostatní mořští vlci. Tady je Rambaldi. Dneska pro vás mám připravený video o šestkovém prémiovém torpédoborci americké linie nebo větve, jak chcete. Monaghan, který je poslední z torpédoborců třídy Farragut. Proč jsem vybral pro tohle video zrovna Monaghana? Je proto, že to je neuvěřitelně zajímavá loď v tom, jak se dá postavit neuvěřitelně různorodě. Můžete si ji postavit tak, aby maximálně vyhovovala vašemu hernímu stylu a všemu, co od takového torpédoborce můžete očekávat. Je velice flexibilní, dá se tam toho strašně moc měnit, dá se strašně moc ovlivnit vlastnosti a dá se strašně moc ovlivnit to, ten herní styl vlastně s tím torpédoborcem. Myslím, že to je jedna z nejflexibilnějších lodí, kterou jsem teď ve hře za poslední dobu viděl. Pojďme se to teda představit. Ty základní věci o tom torpédoborci. Ve standardu, protože jak jsem říkal, je velice flexibilní, takže ve standardu, tak jak je teď v základu, vypadá takhle. Je vybaven 4 děly celkem ráže 127 mm, který se přebíjejí 3,6 vteřiny se základním dostřelem 12,5 kilometru. Vidíte, že tady je to vlastně rozdělený, ty baterie jsou vlastně, tady máte dvě a na zadní části vlastně té lodi jsou potom další dvě baterie. Torpedoborec je už teď vybavený poměrně zajímavou protiletadlovou obranou. Na šestku má 34 vlastně ze 100 bodů. Když se podíváte, tak s hlavním dostřelem až 6 kilometrů u těch základních zbraní nebo u těch největších zbraní, což jsou vlastně ty 127. Ale pojďme si opravdu teď říct, co je prostě, co mě na něm tak uchvátilo a přišlo mi prostě na něm zajímavý. Jo, ten torpédoborec můžete postavit fakt zajímavě. Já to rovnou přeskočím tyhle ty všechny základní věcičky, protože vám nejdřív ukážu, co se jim všechno dá udělat. Takže za prvý, můžete si ho poskládat tak, že máte torpéda s dosahem 6,4 km, rychlostí 64 uzlů. Maximálním damagem 11733 a reloadem 87 sekund. Nebo můžete vzít, dát tam druhý trup, když ho namontujete, tak si všimněte, že vlastně automaticky zmizí zadní baterie. A přibydou vám tam protiletadlový děla a zároveň se vám zvýší i ta protiletadlová obrana na 38 uzlů, teda na 38 bodů ze 100, pardon. Dál, to můžete dát i vylepšený torpéda. Když je tam namontujeme, tak vlastně dosah těch torpéd se zvýší na 9,2 km, ale výrazně se sníží jejich rychlost pouze na 55 uzlů, zároveň se zvýší jejich damage až na 16 600, ale přebíjení je 122 vteřin, což je poměrně dlouhý přebíjení. Dál, když tam dáme ty vylepšení, nebo respektive spotřební doplňky, můžete použít baráž, což je při této sestavě vlastně proti letadlům, vyloženě tohle je postavený torpédoborec proti letadlům hodně. Můžete použít baráž, nebo můžete použít urychlovač dobíjení torpéd. Jo. Zase, vyberete si, jestli chcete hrát na lodě, na letadla, jestli chcete honit torpédoborce, nebo jestli chcete torpédovat bitevky, hrát to jako klasický torpédoborec, protože pokud tam zase vrátíte ten předcházející modul, musíte vlastně schodit nejdřív ty torpédomety, abyste mohli hodit ten původní trup, vlastně ten jedničkovej, řekněme. Získáte 4 děla, zase s tím s přebíjením 3,6 vteřiny, samozřejmě se to dá urychlit, ještě to přebíjení. A získáte poměrně slušný lovec torpédoborců. Jo, protože zase na těch modulech, když se podíváte, smoke, zrychlení a necháte si tam ten reload torpéd a budete posílat ty torpéda poměrně rychle.
Já ho teďko v tuhle tu chvíli testuju proti letadlům, takže tam mám prostě protiletadlovou sestavu, takže využívám vlastně druhý trup, kde získám i vlastně lepší protiletadlové zbraně lepší. A zároveň využívám i ty druhá, i ta druhá vlastně torpéda díky tomu. Jo. Sestavení kapitána. Kapitána já mám postaveného zase. Chci, abych viděl, že už jsem zaměřený, že se po mně bude střílet. Chci, abych pokud dostanu zásah do motoru nebo do těch věcí, aby jsem prostě byl schopný se furt pohybovat. Základní střelecký výcvik, jakmile budu mít body, tak samozřejmě tam dám i pokročilý střelecký výcvik, který zase výrazně tu protiletadlovou obranu zvedne. A zároveň chci být co nejmíň vidět, takže experta na maskování. Co se týče vylepšení, který tam používám, tak opět chci zase, aby mi ta loď trošku zatáčela ještě rychlejší, aby jsem se mohl vyhýbat, když po mě začnou střílet. Protože samozřejmě, když ustupujete, máte nevýhodu v tom, že nemáte žádná zadní děla, takže nemůžete proti nikomu střílet dozadu, máte ty děla jenom vepředu. Zase podpořenou tu protiletadlovou obranu. Vylepšení pohonu zase chci, aby se to když tak rychlejš opravilo. A kryju si samozřejmě muniční komoru, abych prostě okamžitě nevybouchnul. Co se týče signálů, tak v tuhle tu chvíli já na něm používám zase pro vylepšení protiletadlové obrany, aby když by se trefil, abych si zvýšil šanci na to zapálení a zároveň úplně eliminoval výbuch vlastně muniční komory. Samozřejmě vzhledem k tomu, že to bude prémiová loď, tak zase můžete používat jak ekonomické vlajky, podpořit si kredity, podpořit si kapitána a pak ještě těma lepšíma vlajkama, Vyvernem třeba a Drakem si podpořit zvýšený příjem těch expů a kreditů do té lodi. Myslím si, že to bude poměrně zajímavá loďka. Já vám ještě jenom ukážu pancéřování, samozřejmě je to torpédoborec, takže nečekejte, nic tady vlastně není, čím by se dalo nějakým způsobem pancéřovat. Citadelu ta loďka má klasicky přímo uprostřed, vlastně mezi torpédama, mezi super konstrukcí a nástavbou. Jak říkám, bude to velice zajímavá loď. Teď ji testuju prostě opravdu na ty letadla a musím říct, že ty výsledky i s tou baráží jsou poměrně slušný. Ta loď je schopná sestřelit 35 letadel za bitvu, což si myslím, že se ještě výrazně zlepší ve chvíli, kdy ještě použiju u kapitána čtyřkový skill na podporu ještě dostřelu těch sekundárních baterií. Závěrem, prostě je to zajímavá loď, bude stát za vyzkoušení, každý si u ní může najít ten svůj herní styl, jo, jak ji prostě postavit na maximální torpédování, na rychlost přebíjení torpéd, postavit ji na protiletadlovou obranu, tak jak prostě budete tu loď chtít využívat. A myslím si, že její flexibilita je opravdu obrovská, že si na ní postavíte fakt, co budete chtít. Takže já díky, že jste koukli, ten Monaghan bude fakt zajímavá loďka, těším se, až bude ve hře a budu potkávat ostatní hráče s ním a jsem zvědavý, kterou variantu vlastně z toho zvolej. Takže hezký večer.